Dobrý den, vážení diváci, rád bych vás pozval na tradiční svatováclavskou oslavu v Klatovech. Koná se jako vždy samozřejmě 28. září. Budeme začínat na Klatovském náměstí v 11 hodin. Vystoupí taneční skupina dobových tanců, zahraje skupina Gotien, hudbu stylovou, zase dobovou. A samozřejmě ve 12 hodin, tak jako ostatně každý rok, začne zvonit zvon Vondra na Černé věži a na náměstí přijede svatováclavská jízda. Pro diváky budou opět ve spolupráci s Pošumavským automotoklubem připraveny tribuny. Trochu budeme mít omezení ze strany jezuitského kostela, kde je dnes lešení svatého Václava. Přijme pan starosta magister Rudolf Salvetr, no a pak vystoupí šermíři. Průvod koní se pak odebere nově do Kramériově ulice a pak zpět na náměstí půjde Křížovou ulicí. Je to z toho důvodu, že budeme mít také trubače, kteří zatroubí z balkonu Klatovské radnice a nechceme, aby se koně vyplašili. Jinak koně si pak budete moci prohlédnout pod kašnou. No a pak bude program pokračovat i odpoledne, kdy opět vystoupí skupina s dobovými tanci a další skupina s dobovou hudbou. Takže věřím, že se vám program bude i letos líbit, že nám vyjde počasí a budu se těšit na setkání s vámi.